V dnešní recenzi věnujeme zastávce nacházející se na pražském náměstí Omladiny ve středu zástavby Velké chuchle. Po níž dostala i své jméno. Tím ale výčet věcí, co zastávka obdržela, skoro končí. Začneme na jejím jediném nástupišti. To by si rozhodně nějakou omlazovací kůru zasloužilo. Disponuje přístřežkem s lavičkou a další lavičkou. Toto strohé a navíc proti nepřízni počasí neúčinné vybavení zde nahradilo budovu potravin, která zde ještě minimálně v roce 2021 stála. Abych byl konkrétní, tak lavička tu stála ještě společně s potravinami. Přístřešek zastával výklenek v chátrající budově. Nyní ale zpět do současnosti. Hned vedle nástupiště nalezneme označník, poštovní schránku, koš, informační tabuli s informacemi o dění na městské části a okolí, pár schodů a také zábradlí, které vás ochrání, abyste náhodou nespadli o 2 metry níže. Zastávka disponuje jediným nástupištěm, a to proto, že se sem jezdí otočit všechny spojelinky 172 od Starolázeňské či Chuchelského nádraží. Při následné otočce ale snaha o zajetí k nástupišti de facto zbytečná a dochází tak k minimálnímu poskytnutí nízkopodlažnosti. Avšak pro tyto účely je zde zastávka škola Velká chuchle, která se nachází prakticky za rohem, a tak se přesuneme k využití zastávky. Dostaneme se od ní k základní škole Charloty Masarykové. Ta má ale již zmíněnou vlastní zastávku i školní linku ze Zbraslav jedoucí přes Lahovice a Radotín. Tam kroky cestujících tedy nepovedou. Když pomineme neexistující přechod v ústí ulice v Uvoze, dostaneme se například k prvnímu hasičskému muzeu, které má ale otevřeno jen po telefonické domluvě Lípě Svobody nebo třeba do obytné zástavby Velké chuchle. Přímo u zastávky se nachází i východiště turistických tras. Žlutá a naučná stezka vyráží do Radotínsko-Chuchelského háje. Modrá do Slivence. Právě ona po chvíli potká Pacoldovu vápenku, technickou památku z druhé poloviny 19. století, postavenou podle návrhu Jiřího Pacolda, profesora pražské techniky. Vedle ní se nachází i dolomitový důl z 20. století. Zastávka nemá úplně nejlepší zázemí ani využití. To druhé by se mohlo změnit po přetrasování linky 230, která by měla jezdit ze Slivence přes Holiní na závodiště Chuchle. Tak by se mělo stát po dokončení tramvajové trati do Slivence. A zatím se zastávka odnáší 42%.